V tomto videu vám ukážeme, jak jednoduše využít osobního iBet bota na Telegramu pro získávání predikcí sportovních zápasů v reálném čase. Ať jste kdekoliv, doma, v práci nebo na cestách, váš bot je připraven poskytnout vám aktuální tipy a analýzy, které vám dají náskok. iBet nabízí několik možností, jak získávat predikce, a dnes si ukážeme dvě základní. Abyste co nejlépe využili denní limit zpráv, doporučujeme přistupovat efektivně a vždy předem vybrat konkrétní zápas nebo ligu. Tak vám bot poskytne relevantní tipy bez zbytečného vyčerpání limitu. Pojďme si teď projít konkrétní příkazy, které můžete použít pro přesnější predikce. Potřebuji tip na zápas Montreal Canadiens vs Toronto Maple Leafs. Tímto příkazem získáte predikci na výsledek konkrétního zápasu. Poté stačí počkat na odpověď od bota a nechat se překvapit, jakou analýzu vám nabídne. iBet bot poskytl velmi podrobnou analýzu zápasu mezi Montreal Canadiens a Toronto Maple Leafs. Nejenže shrnul aktuální formu obou týmů, ale zdůraznil i klíčové hráče, jejich zranění a poslední výsledky, což jsou zásadní informace pro kvalitní rozhodování. Bot navíc uvedl, že vzhledem k těmto faktorům je sázka na výhru Toronta s 60% pravděpodobností rozumná volba. Tento typ podrobných a aktuálních informací je pro sázkaře neocenitelný, jelikož mu umožňuje lépe odhadnout výsledek zápasu. Pokud preferujete méně riskantní typ, zvolte možnost sázky na výhru zápasu do rozhodnutí Toronto, což nabízí větší jistotu. Teď se podíváme na další příkaz. Pokud nejste příznivci sázek na přímou výhru, můžete si zvolit tip na celkový počet gólů v zápase. Stačí zadat příkaz "Potřebuji tip na počet gólů v zápasu Montreal Canadiens versus Toronto Maple Leafs" a bot vám obratem poskytne odhadovaný počet gólů, čímž vám usnadní výběr této sázkové možnosti. Vždy je nutné počkat na odpověď od bota, aby vám mohl poskytnout všechny potřebné informace. Bot pracuje s daty v reálném čase, takže chvíle čekání zajistí, že dostanete co nejpřesnější predikci. iBet bot poskytl skvělé podklady k rozhodnutí ohledně sázky na celkový počet gólů v zápase mezi Montreal Canadiens a Toronto Maple Leafs. Na základě dat o průměrném počtu gólů u Montrealu 3,6 na zápas a nedávné vítězné formě Toronto bot doporučuje sázku na více než 5,5 gólů. Klíčové informace, jako je role brankářů, přítomnost zraněných hráčů a historické výsledky, pomáhají vytvořit přehled o pravděpodobném průběhu zápasu. Tento přístup umožňuje přesnější predikci a snižuje riziko, což ocení jak začátečníci, tak zkušení sázkaři. Pokud vás zajímá rozpis nadcházejících utkání, stačí zadat příkaz "Zítra se hraje UEFA, Liga národů. Vypiš mi seznam zítřejších zápasů." iBet bot vám okamžitě poskytne kompletní přehled všech zápasů, které se v Lize národů UEFA odehrají zítra. Tento příkaz umožňuje rychlý přístup k nadcházejícím utkáním, takže si můžete předem naplánovat své sázky na základě čerstvého programu. Jakmile máme přehled zítřejších zápasů UEFA Ligy národů, můžeme se bota rovnou zeptat na doporučení s nejvyšší pravděpodobností. Stačí zadat příkaz "Který zápas ze zítřejší UEFA bys mi doporučil" a zašli rovnou tip s nejvyšší pravděpodobností. iBet bot vám následně vybere a zašle doporučený tip na zápas, u kterého podle aktuálních dat vidí nejvyšší šanci na úspěch. Tímto způsobem můžete efektivně získat sázkové tipy s minimálním úsilím. Na základě podrobné analýzy iBet bot doporučuje zápas mezi Izraelem a Francií. Francie vstupuje do utkání jako favorit, a proto bot navrhuje sázku na její výhru s vysokou pravděpodobností úspěchu. Navíc bot předpovídá, že v zápase padne více než 2,5 gólů a že oba týmy skórují. Tento tip může být překvapivý, protože podle kurzu se neočekává, že by Izrael skóroval. Pokud si chcete tuto predikci ověřit, můžete zadat příkaz. Proč doporučuješ sázku na oba týmy dají gól v zápase Izrael versus Francie? Bot vám následně poskytne podrobnosti o faktorech a důvodech, které ho k tomuto rozhodnutí vedly. Tak uvidíme, co nám k tomu řekne. iBet bot doporučuje sázku "Oba týmy dají gól" na základě několika faktorů. Izrael i Francie mají tendenci skórovat i proti silným soupeřům, ale zároveň jejich obrany nejsou neprůstřelné.
Historicky jsou jejich zápasy vyrovnané a aktuální zranění klíčových obránců zvyšují šanci na gól z obou stran. Proto bot vidí vysokou pravděpodobnost úspěchu tohoto typu. Tak to by bylo k dnešnímu návodu vše. Díky reálným datům a predikcím v reálném čase od iBetu máte přehled, který vám může pomoci udělat lepší rozhodnutí. V dalším videu vám ukážeme, jak fungují navrhované příkazy. Děkujeme za sledování a nezapomeňte se přihlásit k odběru, aby vám žádné novinky neunikly.